Přemýšleli jste někdy, zda je váš osud skutečně vytesán do kamene, nebo zda máte moc utvářet si vlastní budoucnost? Představujeme matici osudu, unikátní metodu navrženou tak, aby vám pomohla naplnit váš potenciál a transformovat váš život zevnitř ven. Tento fascinující, ale účinný přístup kombinuje starodávnou moudrost s moderními technikami, které odemknou vaši osobní cestu vpřed. Sladěním vašich myšlenek, emocí a činů s vaším skutečným posláním vytváříte dominový efekt, který utváří vaše zkušenosti. Představte si, že se každé ráno probouzíte s radostí, sebevědomím a nadšením z příležitostí, které vás čekají. Matice osudu vám pomáhá identifikovat a prolomit omezující přesvědčení, která vám brání v tom, abyste žili svůj nejlepší život. S jednoduchými každodenními praktikami můžete přeprogramovat své myšlení a přijmout růst jako nikdy předtím. Tisíce lidí již prožívají hluboké transformace a dosahují cílů, které se kdysi zdály nemožné. Není na čase, abyste přestali přemýšlet a začali si vytvářet život, jaký si zasloužíte? Matice osudu je vaším průvodcem k odemknutí neomezeného potenciálu a navrhování vašeho jedinečného budoucího příběhu. Připraveni udělat první krok? Pojďme se společně vydat na tuto cestu a objevit, co je možné. Objevte matici osudu ještě dnes, protože vaše budoucnost čeká na to, až bude napsána. Neváhejte a nechte si zpracovat matici osudu ještě dnes.